Dobrý den, jmenuji se Vajíčko, profesor Vajíčko. Dnes bych vám rád ukázal jednu léčivou bylinku, kterou určitě znáte. Je to hřmánek pravý, jenže je jednou z 9 zázračných bylin Odinových. Ale co už možná nevíte a sám jsem to nikde na internetu nenašel, tak dokáže léčit hemoroidy. Prý jimi trpí až 50% lidí a já jsem se do této části populace též dostal. Jednoho krásného dne se u mě objevil a začal se zvětšovat. Po chvíli o sobě dával již vědět i při chůzi a byl problém v klidu nebo spíše pohodlně sedět na židli. Tak jsem začal s léčbou různými mastičkami a začal sedávat v lavoru s odvarem z dubové kůry. Nic z toho však nezabíralo. Rozhodl jsem se zajít tedy na chirurgii a čekal, že mi zákrokem od bolesti pomohou. Starý pan doktor vyslechl, co vše jsem vyzkoušel a zeptal se mě, jestli jsem taky zkusil heřmánek. Odpověděl jsem mu popravdě, že ne, že jsem o tom nikdy neslyšel. Tak ať ho prý vyzkouším a když to nezabere, tak se mám vrátit a že pak do něj řízne. Doporučil mi tekutý heřmánek, který tenkrát stál jen pár korun. Doma jsem do misky natočil trochu vlažné vody a nakapal pár kapek. Vzal polštářek z gázy, který jsem v něm namočil a přiložil přímo na postižené místo. Ráno bylo veselé a výsledek se dostavil. Hemoroid se výrazně zmenšil. Pokračoval jsem v přikládání heřmánkovými obklady ještě asi 3 dny a vše se vrátilo do normálu. Bohužel se hemoroid rád vracel. Stačilo chvíli posedět na studených kamenných schodech a už jsem cítil, že je zle. Heřmánek jsem aplikoval okamžitě při prvních příznacích a už nikdy hemoroid nevyrostl do takové velikosti, že by způsoboval předchozí problémy. Teď už mám alespoň 6 let po problémech. Možná, že i déle, nevím. Vím, že mám doma heřmánek. Bohužel tekutý heřmánek v současnosti není v lékárnách sehnání. Možná, že už zase ano. Dnes člověk nikdy neví. Ale věřím, že dobře vylouhovaný heřmánek v sáčku poslouží stejně dobře. A to je vše. Pokud jste dokoukali video až sem, tak doufám, že vám heřmánek pomůže stejně jako mě, neboť léčivá síla přírody je obrovská.